Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska tuhle mikulájskou nebo Santa Clausovskou čepici. Je červeno-bílá a je na ní bambule. Tu bambuli jsem si vyrobila na Bubble Makeru, to vám taky ukážu. Ale takováhle bambule se dá vyrobit i pomocí kartonu, to je každopádně jednoduché. A já na touhle čepici mám volku Jugendbads Urban Roots a je to 60 metrů. Mám háček číslo 6, to je tady dole na to ohraničení. Je to tedy ne úplně záživě bílá, ale taková béžová trošku a tady mám tu stejnou vlnu, ale v červené a obě klubíčka jsem kompletně využila. Tady je to zhruba 50 až 52 cm a docela se to dá ještě natáhnout, takže myslím, že to bude pasovat na různé velikosti hlav. A vy si to tedy můžete měnit podle toho, kolik se přidává nebo odebírá ok. A já jsem to tedy udělala docela jednoduše. Tady to vidíte, tady jsou vlastně dvě, tady jsou taky dva. A ty vlastně se zapojí do sebe a díky tomu se vytvoří tahle špička. Je to opravdu jednoduché, to uvidíte. A tady se to dá pěkně napojit. Já jsem to tady zakončila sloupečky a vlastně díky tomu máme tyhle ty vlastně čárky nebo teda sloupky. A tady jsem vlastně přidávala dvě oka na řádek a nebojte se, to všechno uvidíte, potom nám to tady roste, ale docela rychle tímhle přidáváním. Tady ze začátku jsem nechtěla, aby to tak tloustlo rychle, takže tam jsem přidávala jenom jedno oko, tady potom dvě. Tady mi to tady tím pádem rychleji rostlo a získala jsem tím tuhle formu nebo tenhle tvar, který tady mám na konci. A až jsem se dostala k těm 50 cm, tedy zhruba, já jsem to neměřila, ale myslím, že tak zhruba by to mohlo být. Já jsem si to tady vyzkoušela bez měření, ale teď už se konečně pustíme do toho háčkování. Mám tu tady tu červenou vlnu, kterou budeme začínat. Začnu tedy začátečním kroužkem, takhle opletu okolo prstu, protáhnu a mám tady tenhle kroužek a začnu dvěma očky a tím pádem už mám tu výšku těch polovičních sloupečků a teď ještě 9x, 1, 2, 3 a teď ten kroužek zatáhnu a protáhnu to tady, aby se nám to pěkně zakončilo. A teď zase dvě očka na výšku a budu dál háčkovat do tohohle očka a zase druhý poloviční sloupeček, tady už jsem přidala ty očka a teď tenhle řádek dokončím.
Jak vidíte, hned se to zatáčí a teď až nakonec. A budu pokračovat dál, takhle spirálovitě. Tady vždycky zapíchnu. Tady do toho řetízkového oka. A teď další dva sloupečky. Tady je ten druhý. A to je tady, to jsou ty moje přidaná oka. A tenhle dílek vlastně potom už nebude ani vidět, tam bude ta bambule. Tady nechám tu vlnu, aby se to dalo navázat. Tak a já teď udělám tenhle řádek, nebo tohle opletení. A teď jsem zase na začátku. A teď je to to místo, kde jsem přidala ty sloupečky. A teď to udělám samé a přidám to vlastně v tom předchozím přídavku. Pokaždé, když máte jedno to opletení hotové, tak se přidává další. Tak, si to povytáhnu a provléknu tudy prostředkem. A to mě to neruší při dalším pletení. Tak a teď pokračuji dál a v každém řádku přidávám jedno. Tak. Můžete si to samozřejmě označit, aby jste nezapomněli ty přídavky. Takhle to u mě bude tedy teď pokračovat. Pokaždé s jedním přídavkem. Tak a jak vidíte, tady se to zvětšuje a je to tedy o trošičku, ale vždycky jedno a pomalu se to tedy zvětšuje. Teď mi ještě tady něco chybí, než budu úplně na konci. Zatím je tady taková trpasličí čepice. Já budu pokračovat háčkování dál. Tak a teď jsem mezidobí pokračovala, jak vidíte, je to pěkně dlouhá čapka. Tady dole ještě, ale pořád ještě nejsem u té velikosti, kterou potřebuju. Teď budu tedy přidávat dvě na jednou, nebo na jeden řádek. To vám tedy teď ukážu. Tohle to mám už pořené. Začnu tady. Tak, tady je tedy přidávat na téhle straně. A když takhle budu pokračovat, tak ta čepice se bude zvětšovat o hodně rychleji. A teď jsem vlastně na druhé straně, kde jsou ty, ta očka přidávaná a tam přidám tedy další, že nebudou dvě na jednom místě, ale jedno a jedno. Tak. A zase zpátky na opačnou stranu a tady zase budu přidávat. A vypotřebuju všechen zbytek té vlny. A teď jsem tedy na konci, už nemám žádný zbytek, už jsem vyndala i háček a jak vidíte, tady je ta čepice, já to tady ještě přeměřím. Tak, tady, kde jsem přidávala jen pro jedno očko, tady můžete to přidávání, teď to hledám, to můžete vidět, kde se to přidává.
A tady jsem to ještě nedělala, tady jsem tedy začala s tím druhým přidáváním. Takže když jsem začala s tím druhým přidáváním, byla to délka 36, potom tady dolů je to ještě 13, 14 s těmi dvěma přídavky a tady dole já to tedy ještě přiměřím jenom. Takhle je to šířka zhruba 25, 26, takže vlastně ten diametr je o trošku víc než 50, tak a teď ještě ten pázek nebo ta spodní část, na to potřebuju tuhle světlou vlnu, tady to ještě zakončím, jak vidíte, je to takové trošku vlnkovaté. A je to proto, že jsem ty přídavky dělala pokaždé na stejném místě a kdyby se to dělali různě, a tak by to tam nebylo, ale já myslím, že to zase tak nevadí a pro mě to bylo každopádně jednodušší to takhle uháčkovat, když to bylo pořád na stejném místě a to je docela dobrý trik, já to tady ještě zakončím. A tím je to tady zakončené, tahle řádka. A teď už začnu tou světlou vlnou. Červená vlna je tady ukončená, tady ten řádek. A už se do toho pustíme. Tady to protáhnu. My jsme měli začátek. Tu červenou musíme pořádně utáhnout a tři řetízková oka a teď budu plést takhle ty sloupečky a celou takhle dookola vlastně oplést a jak vidíte, první řádek je hotový, nebo to ten začátek, už to tu mám hezky opletené a vypadá to díky těm sloupkům hezky rovně. Já si tady ještě udělám jedno řetízkové oko, abych to zakončila a tentokrát vezmu dvě očka a budu vlastně oplétat ten předchozí řádek. Rozdíl je tady tentokrát, že to jsou dvě očka. Tak a teď to bude vlastně dát do výšky, nebo potom do šířky. A tady to vždycky do těch jednotlivých oček zapichuju. Jak vidíte tady, mám tady ten sloupečkový vzhled a zase celé dokola. Druhá je tedy taky hotová, tady zase zakončím řetízkovým okem a zase další dvě očka a zase tady zapíchnu a to zase dookola, žádná změna. A já jsem udělala mezi tím ještě jednu, takže mám čtvrtou řádku ještě a moje čepice je víceméně hotová, tady to vidíte zevnitř, je to pěkně nahuštěné, tady to odstřihnu a vytáhnu a pořádně zakončím a to ještě musím zapošít, tohle je tedy zadní část čepice, to potom přinožený člověk vůbec nevidí a takhle vypadá zepředu. Musím říct, že to vypadá opravdu hodně pěkně a tohle taky pěkně a tady nám ještě chybí ta bambule a to udělám z toho zbytku té bílé vlny. Použiju na to tenhle, na tohle pomocníka, ale
Kdo to nemá, dá se to samozřejmě vyrobit i pomocí kartonu. Dá se na to najít návod na internetu, jak se takováhle bambule dělá. Ale já mám tedy tohohle pomocníka a to musím takhle pořádně obmotat. Teď moje nůžky, celé to prostříhám. Tak a teď jsem to celé prostříhala a teď ještě to musím uvázat tady do prostředka. Zauzníkovat a teď to celé můžu zase otevřít a takhle se to dá vyndat a bambule je hotová, je pěkně chundelatá a pár je trošku delších, já to trošku zastříhám. Tak a tady jsem si nechala tenhle zbytek. Ten můžu taky trošku zkrátit. Ale mám tu každopádně zbytek a tím budu moc bambuly připevnit. Ruku mám v čepici a obrátím to na ruby a vytáhnu si to vlákinko, tak a já je pořádně zavážu, tak pořádně a musím říct, že to vypadá opravdu hodně pěkně a tyhle dva teď protáhnu zpátky dovnitř do čepice. Tak. Aby nebyly venku vidět. Můžu si pomoct samozřejmě tím háčkem. Tak a zatáhnu dovnitř a bambule už je připevněná. Ještě musím zapošit tuhle poslední kousek vlny, ale čepice už je hotová. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a že si tu čepici zkusíte udělat. A já se budu zase těšit na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.